Takže čau a vítejte zpátky na potítku. U dílu, který natáčím dneska po druhé, protože poprvé jsem zjistil, že se mi po minutě vypnula baterka v nahrávátku v riktafonu. Takže se omlouvám, pokud budu chvíle mi nevrlý, ale já strašně rád říkám věci dvakrát po sobě. A dneska se teda podíváme na dílo a život Jiřího Volkra. Jinak teda, já jsem tenhle týden měl dostala peklo v práci a kromě toho, pokud jste sledovali středeční podcast, tak jsem zjistil, že přeložit titulky k 3 čtvrtě videu není úplně sranda. No, zkrátím výmluvy, zkrátka jsem si dnešní díl vůbec nepřipravil a budu pracovat jenom s tím, co mám v hlavě, v mé chátrající paměti. Takže si dopředu omlouvám, jestli tam bude hodně střihů a jestli budu se třeba opakovat. A především, teda, co by vás mělo zajímat, tak jsem se naprosto jistý, že něco řeknu špatně. Nějaké jméno, nebo název, nebo datum, nebo místo, takže víte, jak to funguje, v komentářích mě můžete opravit. Jak vždycky říkám, není větší radost, než když můžete opravit učitele. Tak, a tak teda dostuž výmluv. Takže, co víme o Jiřím Volkerovi? A měl bych říkat Volkerovi, ale já budu říkat Volkerovi, já nevím, proč to dělám. Uh, takže narodil se v roce 1900, tuším, že v Prostějově v Přerově, v Prostějově, tam zemřel v roce 1924. Takže vidíte, že žil extrémně krátce, dožil se jenom 24 let. Jak už jsem zmiňoval několikrát, tak on náleží do té generace narozená v roce 1900. Někdo ji říká Tajgovsko-Nezvalovská, někdo ji říká Volkerovsko-Nezvalovská. Každý ji říká jinak. V některých těch názvech se Volker objevuje, v některých neobjevuje. Ale pravda je, že rozhodně patřil mezi řekněme, těch pět nejvýznamnějších básníků nebo literátů narozených kolem roku 1900. No a jméno Jiřího Volkra máme samozřejmě spojené především s tím termínem proletářská poezie. A vzhledem k tomu, že já jsem na proletářskou poezii dělal samostatné video, tak se můžete pustit a nebudu už opakovat všechno, co jsem v něm říkal, protože to podle mě nemá smysl a zbytečně bych to natahoval. Takže jenom úplně ve stručnosti uvedu, jak ta situace tenkrát vypadala. Teda mluvíme o začátku 20. let 20. století, že? A tady samozřejmě skončila první světová válka, a jak to vždycky chodí po konci světových válek, tak společnost začne tíhnout spíš k levičáctví. A to se samozřejmě stalo i tenkrát. No a obecně opět, jak to obecně platí, tak většinou nejvíc radikální levici tvoří hodně mladí lidé, jako třeba kolem 20 let že jak říká to staré, no to není pořekadlo, on to řekl někdo slavný, ale něco ve smyslu, když je ti 20 asi pravičák, tak nemáš srdce a když je ti 40 asi levičák, tak nemáš mozek. Já jsem někde na půl cesty a tíhnu spíš ke středovosti, takže uvidíme, kde budu, až mi bude 40. No to je jedno. Takže každopádně tahle situace byla úplně ideální pro to, aby se prosadila ta nová radikálně levicová nastupující generace, do které patřil Jiří Volker. No, tedy česká literatura samozřejmě měla i autory, kteří náleželi k jiným směrům nebo filozofím nebo politickým orientacím. Měli jsme tu že spíš pragmaticky orientované autory kolem hradu, jako byl Karel Čapek a Eduard Bas a další tědla autoři spojení především později s lidovými novinami. Měli jsme tu katolické autory Reinka, Demla, Duricha, ale ti přeci jenom u široké veřejnosti moc populární nebyli. Jednak protože katolicismus tenkrát utrpěl dost solidně ránu tím, že vlastně se spousta Čechů vrátila k protestantství, když to zase dovolené po samostatné republiky. A jednak zkrátka, protože ty katolické texty byly většinou hodně těžké na čtení a komplikované a pesimistické, což tenkrát nikdo nechtěl moc číst. Jo a samozřejmě ještě v té společnosti zůstávaly ty relikty národního obrození nebo 19. století, No, jako byl třeba Alois Jirásek. Když si čtete jak třeba ty diskuze z časopisů z té doby, tak tam Jirásek třeba o toho už někdo skoro ani nezavadí. To už je jenom taková vzpomínka na doby dávno minulé. No a takže tady ta mladá generace, ty kluci, kterým bylo tenkrát 20, tak ta teda vlastně na začátku 20. let 20. století vtrhla zuřivě na českou literární scénu a skoro celou ovládla. Jo, ja ne, že by jiné skupiny neměly svoje publikum, ale tady ta generace Tejgovsko-Nezvalovská, nebo Volkerovsko-Nezvalovská, tak ta zkrátka dokázala oslovit strašné masy, strašné spousty lidí. Předně to bylo dané tím, že oni jako filozofii měli komunismus, nebo marxismus, nebo nějakou víru v proletářství, jakkoliv tomu chcete říkat. A to byly tenkrát hrozně populární myšlenky. Že samozřejmě jednak proto, jak už jsem říkal, že válka obecně přináší lavicovost následně, No a taky proto, že o tom, co se dělo v Sovětském svazu, se tenkrát ještě moc nevědělo u nás v Československu. A samozřejmě my už dneska víme, že komunismus nevede k ničemu dobrému, ale oni tenkrát ještě neměli naši zkušenost, neměli naše znalosti o tom, co ve jménu marxismu později spáchal Stalin a Mao Zedong a Fidel Castro a Pol Pot a další. Takže oni zkrátka ještě neznali ten precedens toho, že zkrátka Snahy budovat komunismus nevědou k ničemu dobrému, takže u té mladé generace tohle vypadalo velice nadějně. A pravda prostě je, že marxismus na papíře vypadá hodně dobře a lákavě. Tak. No a zároveň tady ta mladá generace se hned na začátku 20. let rozdělila do dvou velkých skupin. Jedna ta skupina si říkala literární skupina, jedna si říkala devět sil. Tohle už jsme taky probírali kdysi dávno na potítku. No. no, jako zábavné na tom je, že oni tyhle dvě skupiny. Oni měli de facto úplně stejný program, oni říkali to samé a orientovali se na stejné autory. A ty rozdíly mezi nimi byly spíš jenom na nějaké rétorické úrovni, na tom, i jak dobře nebo špatně dokázali prosazovat ty své ideje. A zajímavé je, že teda Jiří Volker si prošel oběma skupinami, jak literární skupinou, tak devicilem, a k tomu se ještě brzo vrátíme. Tak, ale tak už vezmeme to teďka od začátku, tohle řekněme bylo to nastavení nebo popis té situace, ve které Jiří Volker tvořil. A opět, jak už jsem zmiňoval v jiných videích, tak u těch autorů proletářské poezie platí takový zajímavý paradox, totiž že vlastně skoro nikdo z nich, s výjimkou Seiferta a vlastně halase, tak nikdo jiný nepocházel ze skutečně proletářských poměrů. A to samé platí o Volkerovi. Volker pocházel z velice dobře finančně zabezpečené rodiny, jeho otec pracoval v bance, ale ta rodina byla samozřejmě křesťanská. A Volker vychodil v gymnázium v Prostějově a potom se přestěhoval do Prahy, kde studoval práva. Ale taky zároveň chodil i na přednášky o literatuře. Chodil na přednášky Františka Xavera Šaldy a dalších autorů. Takže vidíte, že zkrátka člověk, který vychodil gymnázium a posléze studoval práva a měl bohaté rodiče, zdánlivě asi bychom v něj nečekali, že bude tíhnout k proletářské poezii, tedy k poezii oslavující dělníky. Ale tak to zkrátka bylo, no. Nezval byl úplně stejný případ. Taky napsal některé krásné proletářské básně. Debit Jiřího Volkra se jmenuje Host do domu. Ten vyšel, teď přijde ta chvíle, kdy budu marně lovit v paměti, myslím, že v roce 1921. Ale básní do ní zařazené jsou starší většinou. Jo, řadu z nich napsal ještě na gymnáziu, a všimněte si, on psal ty básně vlastně v době, kdy mu bylo nějakých 18, 19, 20 let. Vlastně básničky z téhle doby většinou přecházíme. Řekneme, že jsou to takzvané juvenilie. No, to znamená texty ještě nedospělých autorů, které mají všechny ty nedostatky toho nezralého mládí, abych použil ten blbý výraz, klišovidní. No ale u Volkera tohle úplně udělat nemůžeme, protože vzhledem k tomu, že umřel ve 24 letech, tak potřebujeme pracovat s tím, co máme. A tím zároveň neříkám, že ho do domu je nějak špatná sbírka. To, jinak by nebyl Volker jeden z nejslavnějších českých básníků. Jenom tím ale říkám, že škoda, že zemřel tak mladý, protože možná, kdyby si dožil třeba stejně vysokého věku jako Jaroslav Seifert, tak by tahle sbírka třeba úplně zmizela z vlastně kanonu české literatury. Což jsou taky zajímavé paradoxy, ale tohle už je kdyby, takže se tím nemusíme zabývat. Ale proč tohle všechno o tom mládí a o těch juvenilích zmiňuju? No, ta sbírka celkově působí strašně naivně. Jo, nevyzrále. On tam používá samé velice průhledné metafory a je to psané z toho naivního optimistického pohledu středoškoláka. Tím už nechci urazit středoškoláky samozřejmě. A píše o, že někdo používá ten termín poezie všedního dne, u hosta do domu. Ale já bych to tak nenazýval, protože poezie všedního dne přece jenom se používá v české literatuře pro jiné období. Jo, no, ale pointa je v tom, že zkrátka píše o těch běžných věcech všedního dne a nějak se je pokouší poetizovat. Hádám, že všichni už jste se někde v čítankách setkali při nejmenším s tou poštovní schránkou na konci ulice. No. A zároveň v této sbírce, hlavně ve druhém oddílu, ten celkově má tři oddíly, tam už se začínají objevovat taky další témata, jako je soucit, náležitost s chudými lidmi. Ale tady je se zajímavé, že hosta do domu nemůžeme úplně považovat za proletářskou sbírku nebo za sbírku proletářské poezie. Protože když říkám, že tady je nějaký soucit s chudými, tak tady se spíš jedná o ty chudé v duchu, jimž náleží království nebeské. Jo? Tady ani tak nevychází ještě z, z Marxe, ale spíš se Volker podle mě inspiruje v Kristově kázání nahoře, že? jako známe z Matoušova Evangelia. tady ještě spíš se projevují ta jeho křesťanská východiska, než filozofické teorie že jo, třídního boje a na kapitálu a tak podobně. A opět tohle platí vlastně pro všechny proletářské básníky. Jo? Um, motivy křesťanské symboliky nacházíme i u Seiferta, u Nezvala a i u starších autorů, u Hory nebo u S.K. Neumana. Um, a to vůbec nemluvím o Šaldovi. Šalda nebyl primárně básník, ale Šalda taky vlastně celý život asi odběhnu, Teď se to projevuje to, že nemám připravený ten díl, ale taky Šalda, že je teoretik celý život On si se podporoval proletářské umění a avantgardu, ale neustále vlastně v něm probíhalo to něco, čemu se říká, že je Pascalovo dilema. Dilema není správné slovo. Pascal's wager. Danda na obrazovku, jak se tomu říká správně v češtině. Zkrátka ten koncept Paskalův, že pokud věříte v Boha a on existuje, tak jste vyhráli všechno a pokud neexistuje, tak nemáte co ztratit. A vlastně tohle dilema celý život řešil i Shelda. takže všichni ti autoři, kteří byli spojeni s proletářskou poezí, tak zároveň byli hodně ovlivněni křesťanstvím. A tohle nebylo dané jenom výchovou, jenom tím, že většina z nich pocházela z křesťanských zvěřících rodin, ale i tím, že ono se v české literární historii úplně opomíjí, jeden velký vliv na českou poezii téhle doby, a to sice vliv francouzské literární školy nebo literární skupiny autorů, kteří si říkali unanimisté. Unanimismus to znamená něco jako jednota duší. A unanimismus byl de facto marxismus okořeněný křesťanskou vírou. No. A tyhle autoři, jako byl Wildra a Dijamel, dneska zapomenutí autoři, tak ti tenkrát měli ještě strašně velký vliv když si čtete úplně jako začátky těch diskuzí literární skupiny nebo devěcilu, diskuzí o proletářské poezii, tam se neustále opakují jenom dvě jména. Vildra a Dijamel. Tenkrát tam samotné proletářství se ještě úplně jako neukazuje. Pokud vás tohle zajímalo náhodou, já nejsem vůbec odborník na unanimismus, ale Zuzana Říhová napsala krásnou knížku, která se jmenuje Skrytá avantgarda a tam právě vlastně tohle řeší tuším jako jedna z prvních českých literárních historiček, vlastně řeší vliv unanimismu na českou avantgardu. Ona se zabývá tedy hlavně prozou, avantgardní, ne poezí, ale to je jedno, tam jde o myšlenky. Ona se vdala, Zuzana Malá se teďka jmenuje, ale to je jedno. Takže zpátky k Volkerovi, takže první jeho sbírka, ta ještě juvenilní mladistva, host do domu, tak ta ještě jak úplně k proletářské poezii se řadit nemůže, ale co je zajímavé, tak ve své době byla strašně populární. A teďka mluvil jsem o těch dvou skupinách literárních. Byla literární skupina a devět sil. A uh, Volker nejdřív byl členem té literární skupiny. Jak jsem říkal, ani tyhle dvě skupiny se od sebe moc neodlišovaly, ale přece jenom literární skupina měla víc. Ono se to blbě říká literární skupiny a literární skupina, ale tohle byla literární skupina s velkým L, ona se tak jmenovala za skupina. Tak ta literární skupina přece jenom víc tíhla k nějakému vlastně vágně definovanému proletářskému umění a hodně se oháněly takovými frázemi jako harmonie a rovnost lidí a kult srdce a tak dál. Jo? A tohle všechno bylo tomu ještě mladistvě na Volkorovi asi o něco bližší, než byl na začátku ten trošku Až příliš sofistikovaný styl devěcilu, jo, za který mluvil, že je ten jeho mluvčí Karel Taige, který byl strašně vzdělaný člověk, ale on psal někdy dost komplikovaně. Zatímco literární skupinu reprezentoval především vlastně už starší autor, o polovinu starší, František Goetz, který přece jenom psal tak jako srozumitelněji a když použiju tu úplně nejhorší frázi, která může zaznít v hodinách literatury, tak dobře se to četlo. Takže nejdřív se Volker vlastně přidal k literární skupině brněnské s velkým L. A ta literární skupina, ti ostatní autoři, většina z nich byli jeho přátelé. Jo, Zdeněk Kalista, Lev Platný, Konstantin Bíbl, to už je měl taky nejdříve v literární skupině, až potom přešel do devět silů, stejně jako Volker. Jo. Nebo Svatopluk Kadlec třeba. Jo, tak Oni všichni psali celkem podobný styl poezie tenkrát a proto se logicky združili v té jedné skupině. Tam je zajímavé, že tuším, že Kalista, jo, Kalista s, s Volkrem si vyměnili názvy svých prvních sbírek. Protože Volker původně chtěl tu sbírku svoji nazvat Ráj srdce a Kalista chtěl svoji sbírku nazvat Host do domu, ale oni si prohodili názvy. Takže tak. No ale každopádně potom někde v letech 1921, 1922, se Volker začal trošku radikalizovat a už začal tíhnout spíš k tomu extrémnějšímu proletářství, které produkoval devět sil. Mhm. Ale tady ty přechody mezi těmi skupinami, ono to probíhalo hrozně rychle a ta látka je hrozně komplikovaná. Ty jejich diskuze generační na stránkách časopisů, že Host se jmenoval časopis literární skupiny. A tady opět vidíte, jak velký vliv měl Volker, že oni ten svůj časopis hlavně pojmenovali podle Volkové sbírce ještě vlastně v době, když vyšlo jeho první číslo, tak si dal na titulní stránku svého prvního čísla Volkerovu báseň Těžká hodina, podle které se pak jmenovala sbírka Těžká hodina. Ale tohle zároveň už bylo v době, kdy vlastně Volker už přecházel pomalu, ale jistě k 9, silu No, ale jak říkám, tohle všechno je strašně komplikované. Jako pokud vás tohle období zajímá, jako by mělo, protože to je jedno z nejlepších období české historie, aspoň v literatuře, tak si můžete na internetu stáhnout na stránkách Akademie věd třísvazkovou antologii, která se jmenuje Avantgarda známá a neznámá. A tam všechny tedy ty diskuze mezi těmi dvěma skupinami máte schrnuté. A nejenom mezi těma dvěma skupinami, mezi dalšími autory, kteří do té diskuze přispívali. No každopádně teda už musím to poposunout, protože čas utíká. Takže Volker přešel k tomu radikálnějšímu trošku devěcilu a vydal v roce, tuším, 1922 svoji asi nejznámější sbírku Těžká hodina. A tady už skutečně mluvíme o té klasické proletářské poezii. Jo, pokud chcete vědět, co je proletářská poezie, tak vedle Seifertova města v Slzách Těžká hodina je úplně nejlepší ukázka. A tady už ta mladiská naivita a obraznost a snadné metafory trošku ustupují. Pořád tam po nich zůstávají stopy, ale už se do popředí dostávají ta typická témata pro proletářské literatury, to znamená ten těžký život a utrpení dělníka, který dře pro toho kapitalistu. A obecně kritika sociálních poměrů, kritika chudoby. Jo. Ta kritika těch těžkých životů dělníků, to máte asi opět v čítankách, předpokládám ta slavná balada o očích topičových, že? Antonín je topič elektrárenský do kotle přilož. Jo, tak tam klasicky Volker, že oslavuje toho umírajícího dělníka, za něhož po jeho smrti mluví aspoň ta práce. Opět budu jen parafrázovat, pokusím se vzpomenout, jak to říká na konci té básně, ale tuším, dělník je smrtelný, práce je živá, Antonín, uh, Antonín umírá, žárovka zpívá, tuším kde zkrátka vidíte, že ten dělník zkrátka zemře kvůli tomu, jak se dře v práci, ale ta žárovka, ta jeho práce dál přežívá. Jo. Co se týče té kritiky sociálních poměrů a chudoby, podívejte se třeba na báseň Balada o nenarozeném dítěti. Jo. Opět, tam jde de facto o to, že ti mladí milenci, co stojí pod tou lampou, jak to kritizoval později Peroutka, že to je strašné kliše, takže se ani nemůžou dovolit mít dítě, protože by na to neměli peníze, že. Taky co ještě u těžké hodiny, už jsem zmínil dvakrát v názvu té sbírky Balada. A tady je taky důležité, že zatímco v hostu do domu tam ještě převládá lirika, tak v těžké hodině tam už spíš píše epické básně, básně s příběhem. Protože samozřejmě na příběhu se dá lépe prezentovat to hlavní téma toho proletářského umění, totiž, říkám znova, utrpení dělníků. Tak, ale koukám, že už mluvím hrozně dlouho, takže to musím pomalu spát k závěru. chtěl jsem ještě mluvit o tom, že Volkra ovlivnil taky Apolinér. Tady to se týká jeho politematické básně Svatý kopeček. Jo, ale tohle už musíme nechat na jindy. Ale ještě jsem chtěl zmínit, vlastně, co se dělo s Volkerovým dílem po jeho smrti. Jak jsem říkal, zemřel v roce 1924 a najednou celý národ miloval Volkra. Předčasně zesnulého že barda mluvčího českého národa, mluvčího chudých. A najednou z roku na rok ho byly plné čítanky a dával se už u no, jako dneska vývek. A prostě autoři v Devěcilu, jeho bývalí kamarádi, v jednu chvíli už jim to prostě, už si toho začali dost. A v roce 1925 publikovali text nazvaný Dosti Volkra. Strašně slavný text, ve kterém prostě říkali, jako Volker byl fajn, ale netvrďte, že Volker je alfa i omega české literatury a že jeho dílem začíná i končí česká literatura, a pojďme počkat pár let a potom jeho dílo skutečně zhodnotíme až z odstupu. Jo, a samozřejmě opět v rámci těch válek mezi literárními skupinami a literárními časopisy, tak v časopise host vyšla je negace, která se jmenovala Více Volkra. Jo. Takže takhle zkrátka se ještě o jeho díle polemizovalo jak krátce po jeho smrti, tak i dlouho po Volkerově smrti. Protože pak nějakých, tuším v roce 1934, určitě v roce 1934, vyšel další článek, který se jmenoval Jiří Volker po deseti letech. A ten článek byl podepsaný šifrou F.HLZ a ty jeho autoři zkusím je dát dohromady. F byl Bedřich Fučík, H byl František Halas, L Pavel Levit a z Vilem Závada, tak oni opět znovu rozjeli tuto diskuzi, protože v tomhle článku se opět opřeli do Volkerova díla a celkem tvrdě ho skritizovali. Závada toho později litoval, a, ale nevadí. A oni tam vlastně psali, že ty jeho balady jsou úplně prázdné, že to je prostě vyprázdněná poezie a že těžká hodina je vlastně ještě horší zvířka, než bylo ho do domu. Ale tímhle znova strhli další sérii debat a na Volkerovou obranu se postavili opět autoři, u kterých bychom to možná nečekali. A třeba Karel Čapek. A kdo ví, jestli ne, i Jaroslav Durych. Ale teďka možná, teď si fakt nejsem jistý. Hm. Takže Volkerovo dílo zkrátka rezonovalo i dlouho po jeho smrti. A mohl bych vyprávět dál. Jestli chcete, můžeme se podívat v nějakém dalším díle i na jednu z těch jeho dvou básnických sbírek. Ale nevím, jestli to má smysl, protože ta poezie je fakt tak strašně jednoduchá a ty Uh, básnické prostředky jsou jako velice průhledné. Tam nejsou žádné době komplikované metafory, takže nevím, jestli bych k tomu měl co říct. Navíc je tam většinou celkem pravidelný rytmus, rýmuje se to. Jo, fakt tam není moc co vykládat. Jako možná, jo, možná ne. Uvidíme, jak budete sami chtít. Takže tolik k Volkerovi. Řekl jsem tak polovinu toho, co jsem chtěl říct, a stejně jsem mluvil, koukám 22 minut skoro ale to nevadí. No. Takže příště se pravděpodobně podíváme na Samuela Beketa a jeho čekání na Godota. Pokud nám do toho nevtrhne přání někoho z Patreonu, v tom případě byste se museli na Godota počkat. Tak. Takže klasicky, se se vám video líbilo, můžete dát like, můžete dát odběr, můžete sdílet, můžete komentovat a taky nás můžete podpořit na Patreonu případně. A pokud jsem zapomněl ještě něco říct, tak to řeknu příště.